Kapitola typografie je velmi rozsáhlá, proto ji nabízíme rozdělenou na jednotlivé části. V první najdete typografii, písmaře, grafické designéry, autory, kteří nám ukazují svou tvorbou šíři, co typografie, motion design, autorská tvorba může obsahovat. Tyto osobnosti budeme dále doplňovat. Také najdete základ samé podstaty typografie, inspiraci a odkazy na související weby a další. V komentované kapitole si podrobně rozebereme, co typografie může všechno obnášet a zda je potřeba se držet jistých prověřených pravidel. Nebo naopak je skvělé, když si každý najde svůj výrazový styl. Osobně si myslím, že bez prolnutí těchto dvou pohledů nevzniká typografie, která potěší, provokuje a je skutečně přínosem splnění toho, co má být sděleno. Dovoluji si tedy za i tutoriál přinést ucelené podklady k nalezení souvislostí a přispět k tomu najít váš osobní výrazový projev, abychom si mohli všichni těšit z toho, že kolem nás zmizí základní hrubé typografické chyby. Tož si bere za cíl hlavně druhá část, kde najdete typografická pravidla, pojmosloví i nahlédnutí do typografie HTML a mnoho dalšího s možností mít materiály stále při ruce k nahlédnutí. Třetí a šestá část typografie je nejrozsáhlejší. Seznámíte se skutečně dopodrobna s veškerými potřebnými informacemi, které dneska typograf a grafický designer potřebuje znát pro práci s textem. Jsou rozdělené některé informace i pro jednotlivé typy produktů, pro webové zpracování, tiskové zpracování a samozřejmě nechybí historický pohled na vývoj písma, proč vlastně písmo vzniklo. Jsou tam ale velmi praktické informace o tom, jak odstranit z textu klasické základní typografické chyby, seznámíte se i s cizími jazyky, jak základní pravidla využívají, která se prolínají s českými pravidly, které jsou ba naopak rozdílné. Na konci materiálu najdete otázky, které vás provedou tím, jestli jste všechny informace vstřebali správně. Jinak je možné materiály, jak už bylo zmíněno, využívat online a mít neustále k dispozici. We'll be right back.
you can try, but maybe